Anastázii, je to jak s anestézií. Když to přeženeš, může tě to skolit. Já ale vím, co tě může udržet na nohou. Meloun, ledová tříšť, melounový sirup. Zamícháme. Navrstvíme do sklenice. Zalijeme růžovým vínem. Ozdobíme melounem. Jedno brčko, druhé brčko a Anastázie je hotová. Ale pít zodpovědně, ať neskončíš u mě.